den. Dneska je sobota, dneska je první závod. Už jsme na stadionu, byli jsme chvíli v depu, koukali jsme na to. Za chvíli to začne, takže se na to těšíme, něco vám natočíme. A zítra v neděli bude druhý závod a my tady asi taky budeme. Pak i nějaké vyhlášení a tyhle ty věci, takže něco vám natočíme. Vidět, jak Daigo se to fakt tlačil hned na začátku a odletěli nahoru ty splitry dva, tak to tady teď nejsou a tady jsou, tak to byla ta věc, co se to odletěla nahoru. Takže fakt masakr a Saito, to je fakt škoda, že se mu to dneska vyjebalo, protože fakt jízdy pecka. První battle, vole, a Metfield to zahodí. Zkoural půlku stadionu, ty vole. Tady vidíte, jak na D1 odtahou auta. Normálně přijede fucking Desta. A napíchne váš závodák za 5 milionů. Na ty skurvený vidle a odveze vás do prdele do depa a tam to vaši Číňani opraví. Že takhle vypadá zásah. Metfield vystupuje z auta, vypadá, že je v pohodě. Helmu nezahodil, takže zase tak moc nasranej není. Ale ty vole, to je obrovská škoda, já jsem z toho fakt zklamanej a smutnej. No takže brácho, bohužel Metfield, jak jste mohli vidět, to bohužel rozsekal. Ale já doufám, že to dají do zítra dohromady, protože zítra se jde další závod. Myslím si, že to nevypadá zase tak strašně, aby se to nedalo dát dohromady. Přicházejí tam ramena, těhlice, pár věcí. Ta rána nebyla zase tak strašná, jak to vypadalo. Každopádně. Dobře, Chris. Právě s tím týpkem, který je v čínském šampionátu D1 na prvním místě za poslední 3 závody, takže jako krásná práce, uvidíme, jak dopadne druhý battle.
jak jsem říkal, tak Sajta měl technický problémy, bohužel, teď jsme se dozvěděli co. A je to něco s diferákem, mají venku diferák, tak snad to dají dohromady do zítra, aby zítra na druhém závodě mohl jezdit. Takže držíme palce i Saitovi, i Medfieldovi, aby to dali dohromady, brácho. Krásný dobrý den, dneska se jede D1 Grand Prix China, kde se ten druhý závod RD5 právě je představení jezdců, pak začnou betly top 16, takže máme se na to těšit. Saito opravil auto, Medfield opravil auto, jsou všichni kvalifikovaný, je tam i Forsberg, je tam i Kawasata, Mabata, Kawasata brácho. A už se mluvit, krasty. Stadion je dneska narvaný, brácho, strašlivě narvaný. To je fakt hromada šikmáčů. Takže jdem na to. Před sebou semifinále, bohužel Daigo vypadnul kvůli technickým problémům s autem, takže se jen pojede na semifinále a pak na...